Janiočko, nenasadíš, protože to je železda. To píče, no ne, Řešitelný problém, hoši, já to nejdu dělat, já to neuděláš. Nevyšrubuješ ani to, ať chceš vyšrubovat. Toto musíš, na toto se nedostáváš zas. To je pas vedle pasti, pičo. Ježišmarja, vole, to jsou nervy, ty pičo, tak dívej na to se ti povolí jeden šroubek a ty máš, nijak ho nechytnu. Tak můžeš, to je vše, tak. Tak Krista Mária, vole, já se na to vyseru do piče. Já to nebudu, já nebudu to dělat. Hoši, já jedu do piče stavila. Nebudu montovat celý traktor kvůli dvouminutové záležitosti do piče. Kurva, do piče, to není normální, kurva. To oddělám, takže když nazadu, tento třeba jo, ale tento tak to je i pile, kurva, taky tak hotovo. To tam nestrčíš pod toho, tady to samé, když máš malý chod. Použiješ hočko a můžeš chodit po milimetru, abys nechodil, tak udělali to. Dívej, já ho dám a končí, nedáš ho tam. Můžeš ho dát, tak to jsou na doraz, jo. Tady tak to nenasadíš, už nenasadíš ho.